Dneska jsme v tom ideálním prostoru Mercedes Fora a je to takový koncert, vlastně, jaký jsem si vždycky přál, že budu jednou realizovat s kapelou, kterou považuji za svou, Ultimate W Band. A zahrajeme skladby, které, řekněme, dramaturgicky směřují nebo celý ten večer k nějakému takovému hardrockovému, nebo jestli spíš někdo vnímá jako crossoverovému projektu. Snažíme se tím nejenom přiblížit hudbu posluchačům jako takovým, to znamená ukázat veškeré možnosti hudby. Mám i ten pocit, že díky tomu získáváme nové publikum, tedy posluchače, které by na koncert klasické hudby nikdy nepřišly.